Je před námi poslední ligové utkání, vrchol sezóny, přijede Pražská Slavia, je to velmi atraktivní zápas. Jaký to utkání bude z vašeho pohledu, co od něj očekáváte? Tak především bychom doma chtěli tu sezonu zakončit vlastně na nějaký úrovni a určitě vítězstvím, protože máme za sebou, dá se říct, takovou nepříjemnou sérii teď, kdy prostě se nám nedaří vyhrát nebo získávat body, takže určitě budeme chtít doma vyhrát. Jak těžké je pro hráče, když už se blíží dovolená, nepřepínat ten mod dovolená, ale stále ještě být v modu ligová sezóna? Tak ta sezóna je dlouhá, takže určitě na dovolenou se všichni těšíme, ale já si myslím, že nejenom my, ale vlastně celá ta liga, ale moc dobře víme, že ještě vlastně je o co hrát a víme, že nás nečeká jednoduchý soupeř, protože Slavia hraje ještě o hodně, si myslím, že motivace je automaticky postaráno, tím, že hrajeme proti Slavii, tak se v podstatě není o čem bavit. Jaké bývají tvoje zápasy ze Slavii? Tak já si pamatuju, že pár branek jsem jí střelil, vzhledem k tomu, že teď na jaře jsem ještě žádnou nedal, tak by to bylo takový hezký ukončení té sezóny, ale samozřejmě člověk by byl rád za každý bodový zisk, protože víme, že nás čeká obrovský těžký soupeř. Zápas se hraje v době slavnostního zahájení lázeňské sezóny. Jak lidi zvyklat, aby nešli na písničky a na burta, na pivo, ale šli na stínadla do hlediště? No tak vzhledem k tomu poslednímu zápasu, který se nám tady moc nepovede, tak to nebude jednoduchý. Zase na druhou stranu ty lidi, kteří sem chodí, tak sem chodí, dá se říct, pravidelně, takže já věřím, že si na stínadla najde cestu víc lidí než obvykle. A jak už jsem říkal, pro nás, pro hráče, to je motivace už jenom to, že hrajeme ze Slaví a to samý si myslím, že by mělo být asi pro fanoušky. No, že my tu podporu určitě budeme potřebovat a doufám, že jim to splatíme nějakým dobrým výsledkem. Teplická juniorka má hodně blízko k mistrovskému titulu. V posledním utkání přivítá Mladou Boleslav. Jak jste na tento zápas připraveni a co se děje ve vašich hlavách před takto důležitým duelem? Tak já si myslím, že se všichni těšíme a že to bude válka o každý centimetr na hřišti a určitě to budeme chtít zvládnout, protože se to ještě tady v Teplicích nikdy nepovedlo to vyhrát, takže to budeme chtít urvat doma a slavit. Ty jsi byl půl roku v Ústí nad Labem na podzim, teďka už jsi na jaře součástí týmu. Jak ta sezóna vypadá z toho pohledu? Tak vypadá dobře, vlastně já jsem přišel vlastně z druhé ligy, ze Speedyho fotbalu, moc mi jsem nechtěl do juniorky, ale teďko vidím, že to není krok zpátky, protože vlastně hrajeme na špici a dokonce hrajeme o titul v juniorské lize, takže si myslím, že to je dobře rozehraný a doufám, že to dotáhneme do konce. Máte tam mladé hráče jako si ty, ale občas vám pomáhají i ti zkušenější z Ačka, pokud zrovna nemůžou hrát ligu. Jaký je to přínos pro vás mladé? Tak vždycky je to přínos. Já si myslím, že se všichni máme od těch starších co učit a myslím si, že nám vždycky pomohli. Neslyšíš teď v kabině, když hrajete o titul, že by si někteří hráči Ačka rádi šli zahrát za juniorku? No, tak zatím jsem nic takového neslyšel, takže to asi nechávají čistě na nás. Mladá a Boleslav, jak už jsme řekli, boj o titul, jaký to bude soupeř? Máš o něm nějaké informace? Tak já, co si pamatuju, tak jsem v dorostu s Mladou Boleslaví nikdy nevyhrál, takže to bude určitě nepříjemný soupeř. Radši bych hrál třeba se Spartou nebo se Slaví, ale musíme to zlomit a Boleslav doma porazit. Pojďme ještě pozvat diváky, musíme zmínit, že se hraje v Dubí Pozorce od 11 hodin v neděli. Jakou návštěvu byste si přáli a jaké prostředí v Dubí je? Tak přáli bychom si co největší návštěvu, protože to je vlastně poslední zápas sezóny a ještě také důležitý a myslím si, že by tam mohla být dobrá atmosféra tím, že to je do takový rodinný prostředí to Dubí, takže bych tímto chtěl pozvat všechny fanoušky, aby nás přišli podpořit.